dneska tady teda je nový update. Myslím, že by to měl být teda ten džungle, by to měla být. A já si jdu tady takhle sem. A už se těším docela na ten nový update teda. No. A teda tak a uvidíme se tam. Takže já už jsem tady a musíme dát ještě 100% samozřejmě ohně. A já mám bandáže ještě i. Jo, tady bylo uhlí, akorát on mi ho, že někdo sebral. No, takže já jdu tady, jo, já mám dost, jako nemám moc hlad, ale prostě vemu tady mrkve a jdu tady pomocí týpce pokácet strom. Protože jinak by to trvalo třeba, já nevím, 20 let. Takže tak. Takže příští den už se asi jako půjdu podívat do té džungle, teda pokud ještě, nebo možná ještě teď, ale nevím, jestli se mi teda objeví. Jo, já ji našla lidi, já našla tu džungli. No ne. Nevěřím tomu, ale našla jsem sama tu džungli. Ježiš, tady jsou prasata pomoc. Oni mě skoro zabili. Já tady nejde vyskočit. Lidi. Já vyskočila pomocí toho prasete. Já bych jinak nevyskočila. Oh my god. Já mám chápat, co se stalo. Já to nechápu, ale dobrý. Teď půjdu asi k ohni už právě noc a ráno půjdu teda ještě do té džungle a potřebuji taky najít bunny food. Jenomže to nebude tak lehký. No takže teď ještě budu hledat ten bunny food, no. Takže fakt skvělé, takže budu muset tady kácet z králíky. Bohužel. Já nemám žádný ani jako stvír, nebo prostě kopí, ani, myslím, že gucek mám, ale nevím. To musím podívat, gucek, jo mám. Hele, tamhle já chci pomoct tomu jako týpkovi, ale jo, dobrý, on to zvládnul. Ježiš, on má spír, no tak to co má. No, tak. Jo, teď tady je ten hrad. Víte, co jsem já zjistila? Já tam teda půjdu a zkusím je všechny zabít, akorát nevím. Ona je tam truhla, já ji viděla truhlu, reálně. No, já vám řeknu, co jsem zjistila. Oni to jsou jakoby kultisti, akorát jsou v převleku. Jsem je zjistila. Takže tady je jeden a někde tam by měl být druhý a ten je přesně tady. Jo, já radši uteču, protože nechci umřít hnedka jako takhle, jo. Že já jdu asi zase k ohni, anebo ještě jakoby mám docela hlad. Ale to snad přežiju. No, takže tak no. Asi jako nevím co. No jo, tady je Česka, takže já si ji půjdu otevřít. Jo. Takže už je teda noc. No a já už asi půjdu k ohni a půjdu hrát dál. Ale s vámi už bohužel ne. Takže doufám, že jste se užili tohle mini video. Jenom jsem vám chtěla ukázat prostě, jak to tam trošku vypadá. A teda tak. A teda asi zatím. Ahoj. No. Jo. Tak až teď. Ahoj.